Chcete vidět funkcionalismus? Jeďte do Baťova, vlastně do Otrokovic. Na centrálním parkovém náměstí tu stojí hotel Společenský dům od architekta Karfíka. A taky jeho obchodní dům. A od Karfíka je i koupaliště se skluzavkou. Kdo si tu zaplaval jako první? No přece Baťa, Jan Antonín. Baťov nechal postavit Tomáš Baťa podle koncepce zahradního města od architekta Gahury. Baťovských domků jsou tu 400. A my vyrážíme od koupaliště. Dnešní trasa má převýšení pouhých 184 metrů. Ujedou ji i malí bajkeři. Kus musíme po asfaltu, ale nebojte se. Přijdou i naše oblíbené pěšinky. Po cyklotrase 47 jedeme po levém břehu Moravy. A už je tu první terénní vložka. Hned jak vyjedeme z průmyslové zóny, čeká nás hezčí okolí. Bohužel až do Spiti Hněvy budeme potkávat desítky svátečních cyklistů. Pak vede cyklostezka na druhý břeh a my budeme mít klid. Napajedla to nejsou jenom paneláky. Je tu například barokní kostel svatého Bartoloměje a pseudorenesanční radnice. A hezká fontána, symbolizující prameny řek. Baťův kanál vymyslel Tomáš Baťa. Byl dostavěn v roce 1938 a za komunistů 30 let chátral. Dnes je opět v provozu v celé délce 52 kilometrů. Vede korytem řeky Moravy i umělými kanály. A koho z cyklistů bolí nohy, může se svést parníkem. Děti mají stále hlad, žízeň nebo obojí. Zastavíme se v autokempu Pahrbek u slepého ramene Moravy a protože jsme na pomezí Hané, Slovácka a Valašska, mají tu i valašskou kyselicu. Ve Spiti Hněvy konečně přejedou všichni rekreační cyklisté po hrázi na druhý břeh a je tu terén. Polní cesta, pěšinka, dokonce pojedeme i lesem. A to je tady opravdová vzácnost. Je skvělé, že single tracky najdete všude. V dálce jsou vidět chřiby. Ty jsme navštívili v roce 2009. Po pěšince dojedeme ke Kněžpolskému lesu, ve kterém je přírodní rezervace Trnovec. Ta je tvořena loukou se starým ovocným sadem a tvrdým luhem, tedy lužním lesem se stromy s tvrdým dřevem. Žije tu roháč obecný a krasec zlatolesklý. Tak všude kolem nás je přírodní rezervace a tady je hromada medvědího česneku. Za lesem se napojíme na cyklotrasu 50-55, která nás dovede až do Uherského Hradiště. Po pěšince. Zatím, než to tady vyasfaltují jako nahoře v chřibech. Peklo. A jsme konečně v Uherském Hradišti. Nejvíc jsme se samozřejmě těšili na pravou italskou zmrzlinu. Koupíte ji v prostřední ulici, to je ta mezi Masarykovým a Mariánským náměstím. A porce jsou takové, že malá zmrzlina je velká a velká, ta je prostě obrovská. Je tu spousta zajímavostí, třeba knihovna v synagoze. Nejvíc ale město proslavil kultovní festival Letní filmová škola. Vznikl v roce 1964 a tady v Hradišti je od roku 1992. Koná se na přelomu července a srpna, kdy sem přijedou tisíce baťůškářů. Zpátky do Otrokovic pojedeme po druhé straně.
Přejedeme Moravu a od přístaviště u umělého Baťova kanálu sledujeme cyklostezku 47. Kdo chce, může si na pár dní půjčit houseboat. K tomu stačí, když je vám 18. Dostanete školení a plavební atlas. A můžete vyrazit. Na lodích je kuchyňka i záchod, ale hlavně držáky na kola. Takže můžete způsob dopravy kombinovat. Cesta do Spytihněvy je poněkud jednotvárná. Dnes máme štěstí, není tu moc cyklistů, ale o víkendech, když je hezky, tu bývá plno. Cyklostezková klasika. Maminky z kočárky, psy, malé děti, běžci, bruslaři, elektrocyklisti. A už je tu první zdymadlo. Kde jsem to skončil? Jo, bývá tu plno. Zkrátka musíte si pohlídat, kdy se sem vypravíte. Jinak je tu hezky. Hospůdek podél cesty je taky dost. Jen mi nějak chybí les. Ve Spytihněvi přejedeme po hrázi elektrárny na druhou stranu. Pojedeme zase podél řeky Moravy. A jak tak na nás praží slunce, chtělo by to nějaké občerstvení. Třeba u Františka. To píše. Ahoj, ahoj. Z Napajedel pojedeme konečně terénem. Přejedeme most pro pěší v říčním kilometru 175,3 a po pěšince se vydáme cestou necestou až do Otrokovic. Není nouze o překvapení, ale rodina je statečná. Je vidět dlouholetý trénink našich dětí. Týnce je teprve 6, ale dnes to ujela celé. A Magdalenka, ta ve svých 10 pokořila 50 kilometrů v kopcích na Šumavě. Takže dnes je to hračka. Zbývá přijet Lávku a jsme v Baťově. A příště do kopců. A do lesa.